Tropické vedro, období dlouhého sucha, jedovatí hadi a tvrdá práce na farmách. Poloostrov Nicoya v Kostarice rozhodně nepůsobí jako místo, kde by lidé měli žít mimořádně dlouho. Přesto právě zde vědci objevili jednu z nejpozoruhodnějších populací stoletých lidí na světě. Jak je možné, že právě tady lidé běžně překračují hranici 90 nebo dokonce 100 let? Poloostrov Nicoya leží na severozápadním pobřeží Kostariky, kde se tropické lesy setkávají s vodami Tichého oceánu. Je to krajina tropického vedra a vlhka, střídaného dlouhými obdobími sucha, horkého slunce a venkovských komunit, které se po generace živí především zemědělstvím. Mnoho místních obyvatel žije v jednoduchých domech a celý život pracuje na rodinných farmách. Přesto právě zde vědci objevili něco neobvyklého. V oblasti Nicoya žije mimořádně vysoký počet lidí starších než 90 nebo dokonce 100 let. Tento region se proto stal jednou z 5 známých modrých zón dlouhověkosti na Zemi. Když se vědci začali ptát, co mají dlouhověcí obyvatelé poloostrova Nicoya společného, narazili na jeden zdánlivě obyčejný detail. Vodu, kterou místní lidé pijí každý den. V mnoha vesnicích na poloostrově se voda dodnes čerpá ze starých studní nebo přímo z podzemních pramenů. Tyto zdroje vody se nacházejí hluboko v horách poloostrova, kde se dešťová voda po dlouhá desetiletí filtruje přes vrstvy minerálních sedimentů. Tento přirozený proces může vodu obohacovat o vysoké množství minerálů, především vápníku a hořčíku. A právě tyto minerály jsou důležité pro zdraví kostí, svalů i srdce. Takže se logicky někteří vědci začali ptát, zda právě místní voda nemůže hrát malou, ale významnou roli v mimořádné dlouhověkosti zdejších obyvatel. Zajímavé je však i něco jiného. Mnohé z těchto studní rozhodně nejsou nové. Některé zdroje vody využívají místní komunity po celé generace a jejich původ může sahat až hluboko do minulosti. Ještě do doby před příchodem Evropanů do Střední Ameriky. V dobách před příchodem Evropanů byla tato oblast domovem původních indiánských kultur. Jedním z nejvýznamnějších národů byli Chorotegové, kteří do této oblasti přišli ze severu Střední Ameriky, pravděpodobně před více než 1000 lety, a vytvořili zde vyspělou zemědělskou společnost. Chorotegové byli zkušení zemědělci. Dokázali hospodařit v tropickém prostředí, které nebylo vždy jednoduché. Období sucha střídaly silné deště a půda musela být využívána velmi promyšleným způsobem. Tito lidé však znali krajinu poloostrova velmi dobře. Věděli, kde se nacházejí prameny vody, jak hospodařit s půdou a jak využívat místní zdroje tak, aby mohly sloužit celé komunitě po generace. Při pěstování plodin často využívali organické zbytky, popel ze dřeva, rostlinný odpad nebo rozkládající se materiál z okolních lesů, aby půdu přirozeně obohatili o živiny. Archeologové a historici dnes vědí, že původní obyvatelé Střední a Jižní Ameriky vyvinuli překvapivě sofistikovaný způsob zemědělství, který je dodnes považován za jeden z nejchytřejších způsobů pěstování potravin v historii lidstva. Je to kombinace 3 základních plodin, které se pěstovaly společně na jednom poli. Kukuřice, fazole a dýně. Tato kombinace je dnes známá jako Three Sisters, 3 sestry. Každá z těchto rostlin totiž pomáhá té druhé. Kukuřice poskytuje vysokou oporu, po které se mohou pnout fazole. Fazole na oplátku obohacují půdu o dusík, který je důležitý pro růst ostatních rostlin. A široké listy dýně chrání půdu před vysycháním a růstem plevele. Výsledkem je překvapivě vyvážený zemědělský systém, který dokáže produkovat velmi výživnou potravu, a to dokonce i bez moderních hnojiv nebo technologií. Navíc systém Three Sisters je tak efektivní, že ho dnes studují i moderní agronomové jako model udržitelného zemědělství. A právě tyto 3 plodiny,
kukuřice, fazole a dýně tvořily po staletí základ jídelníčku obyvatel Nikoji. Ještě dnes mnoho místních rodin připravuje tradiční jídla z kukuřičné mouky, fazolí a místní zeleniny. Někteří vědci se proto domnívají, že právě tato jednoduchá, ale výživná strava může být jedním z klíčových faktorů mimořádné dlouhověkosti v tomto regionu. Není proto překvapivé, že jídelníček, který vznikl před staletími v kulturách původních obyvatel Střední Ameriky, přežil až do dnešní podoby této části Kostariky. Možná, že moderní svět znovu objevuje něco, co staré kultury věděly už dávno. Když vědci studovali život stoletých obyvatel poloostrova Nikoja, všimli si ještě jedné pozoruhodné věci. Mnoho starších lidí zde mluví o něčem, čemu říkají plan de vida, doslova plán života. Je to vlastně úplně jednoduchá myšlenka. Každý člověk má důvod, proč ráno vstát z postele. Pro někoho je to rodina. Pro jiného práce na farmě, péče o zvířata nebo pomoc sousedům. Tento pocit smyslu a užitečnosti může mít překvapivě silný vliv na lidské zdraví. Výzkumníci z projektu Blue Zones například zjistili, že mnoho dlouhověkých lidí v této oblasti zůstává aktivních ještě dlouho, po 80 nebo 90. A ne proto, že by museli, ale proto, že chtějí. Jeden z výzkumníků si dokonce poznamenal zajímavý detail. Když si 90letý obyvatel Nikoji zasadí pomerančovník, počítá s tím, že jednou bude jíst jeho plody. Jinými slovy, stále plánuje budoucnost. Takže možná právě tento jednoduchý postoj k životu, hluboce zakořeněný v kultuře místních lidí, může být dalším z klíčů k jejich mimořádné dlouhověkosti. Když se podíváme na prostředí Kostariky, může se zdát téměř paradoxní, že právě zde lidé žijí tak dlouho. Klima této oblasti není vždy přívětivé. Velkou část roku zde panuje tropické vedro a vlhko, které střídá období sucha, často prakticky beze srážek, zejména v lednu a únoru, kdy téměř neprší. Krajina je v tuto dobu vystavena silnému slunci a nedostatku vody. A aby toho nebylo málo, žije tu i řada jedovatých zvířat, například pavouci, štíři a smrtelně jedovatí hadi, jako je křovinář nebo korálovka. Běžnou součástí místní přírody jsou i krokodýly a vrcholovým predátorem v kostarickém pralese je samozřejmě jaguár. A přesto právě v tomto prostředí žijí lidé, kteří se běžně dožívají i více než 100 let. Tvrdší přírodní podmínky překvapivě mohou vést k tomu, že lidé zůstávají celý život fyzicky aktivní, tráví více času venku a udržují si přirozený rytmus života. Vědci někdy tento jev popisují jako přirozený životní tlak. Prostředí, které není příliš pohodlné, ale zároveň udržuje lidské tělo v neustálé aktivitě, a to jak fyzické, tak i psychické. Poloostrov Nikoja tak představuje zajímavý kontrast. Místo, které může být na první pohled náročné k životu, se zároveň stalo jedním z 5 regionů s nejvyšším počtem stoletých lidí na světě. Dlouhověkost obyvatel této části Kostariky však není samozřejmostí. Demografické studie například ukazují, že muži narození na poloostrově Nikoja mají několikanásobně vyšší pravděpodobnost dožít se 90 nebo dokonce 100 let než muži v mnoha moderních společnostech, například ve Spojených státech. Právě proto začal tento region přitahovat pozornost vědců z celého světa. V posledních desetiletích se však i tento poloostrov postupně mění. Do tradičního způsobu života pronikají moderní potraviny, průmyslově zpracované jídlo a bohužel i rychlejší tempo života. Někteří vědci proto upozorňují, že mladší generace už nemusí automaticky dosahovat tak vysokého věku jako jejich prarodiče. Nicméně objevuje se zde zajímavá myšlenka, která je v této části Střední Ameriky velmi známá. Pura vida. Tento výraz, který lze přeložit jako čistý život nebo dobrý život, je v Kostarice mnohem víc než jen pozdrav. Je to způsob myšlení,
Je to připomínka, že skutečné bohatství života nemusí spočívat v moderních technologiích nebo materiálním komfortu, ale v jednoduchých věcech, rodině, přírodě a každodenní radosti ze života. Možná právě tato filozofie pomohla vytvořit prostředí, ve kterém se lidé na poloostrově Nikoja mohou dožívat tak mimořádně vysokého věku. Poloostrov Nikoja tak představuje jedno z nejpozoruhodnějších míst dlouhověkosti na naší planetě. Místní voda bohatá na minerály, starobylá zemědělská tradice, jednoduchá strava i hluboce zakořeněná filozofie života, to všechno zde po generace vytvářelo prostředí, ve kterém lidé mohou stárnout pomaleji než ve většině moderního světa. Toto místo nám možná připomíná jednu jednoduchou věc, že tajemství dlouhého života nemusí vždy ležet v laboratořích nebo v moderních technologiích, ale často v jednoduchém způsobu života, který lidstvo znalo po tisíce let. Poloostrov Nikoja je však jen jedním z několika míst na Zemi, kde lidé žijí neobvykle dlouho. V příštím díle se vydáme opět do Evropy, a to rovnou do hornatého regionu ostrova Sardinie, kde vědci objevili jednu z nejvyšších koncentrací stoletých mužů na světě. Proč zrovna mužů? To si povíme v příštím díle série Modré zóny dlouhověkosti.